páni. Tady si to někdo pěkně odskáče. Kdo jsou všichni ty lidi? A jak to mám vědět? Promluvíme si. Nevyšiluj, to nesnáš. Zmiz. Party skončila. Pane bože, on je tady. Uklidíte ten dům tak, že se bude blejskat. Bude to tak a ne jinak. Můžete začít. Já padám. Počkej, Scotte. Tak to ne. Moje oblíbené tričko. Děkuju.